Krásný večer, je tady pořad plný hvězd, začíná Život ve hvězdách. Reportérka Rebeka Diatilová se za nimi vypravila k ním domů, kde dobře naladěný pár vyspovídala. Mimo jiné Carlos prozradil, zda máme očekávat dalšího potomka. Smutná zpráva o smrti Evy Jurinové dnes zasáhla nejen diváky televize Nova a její fanoušky. Jurinová se těšila velké oblibě, když moderovala televizní noviny s kolegou Zbyňkem Merunkou. Poslechněte si, jak na ní vzpomínají kolegové. Pokud by si měl někdo tipnout, kterému páru ze sociálního experimentu Svatba na první pohled to vydrží, asi by si všichni vsadili kartu právě na Štěpánku a Pavla. Bude to skoro půl roku, co se vzájemně poznávají a vypadá to, že jsou spolu čím dál tím víc zamilovanější nebo spokojenější. Zkrátka jim to klape. Jaký je jejich vztah bez kamer a jak vidí společnou budoucnost? No podívejte se. Než vám pustíme další zajímavou reportáž, máme pro vás soutěž. Dnes pro starší 18 let. Tři výherci mohou vyhrát dárkové balíčky od likérky Frukošulc Jindřichův Hradec. Každý výherce získá značkové destiláty v hodnotě 2000 korun. Mimo jiné novinku lahev skvělého džinu Ibal Gin, plného aromatických bylin, jako je jalovec, koriandr, citronová kůra, skořice a anís. Stačí nám správně odpovědět na soutěžní otázku, která zní. Jakou přezdívku má Pavel z reality show Svatba na první pohled? Správnou odpověď nám zašlete na e-mail soutěž.životvehvězdach@nova.cz. Ladislav Štajdl leží v pražské nemocnici s těžkým průběhem koronaviru a dýchá pomocí přístrojů. Kromě Štajdla covid prodělalo také několik dalších známých tváří, například Hana Zagorová nebo zesnulý zpěvák David Stypka, kterému se stal covid v kombinaci s rakovinou osudným. Už za chvíli pro vás máme další pikantní reportáž, ve které známé osobnosti prozradí něco, o čem se běžně nemluví. Co oni a sex? Už za chvíli se dozvíte více. Život ve hvězdách pokračuje. A máme tu pokračování lehtivé reportáže z ložnic našich slavných. Tentokrát jsme se zaměřili třeba na nejčastější sexuální představy nebo na to, čeho by se v posteli nikdy nedopustili. Nebudou chybět ani odborníci, kteří vše uvedou na pravou míru. A udělali jsme také průzkum, kdo je z našich českých herců, hereček, zpěváků nebo modelek nejvíc sexy. Tak schválně. Tři výherce dnešní soutěže o dárkové balíčky likéru od společnosti Frukošulc Jindřichův Hradec v hodnotě 2000 korun naleznete už brzy na stránkách Nova.cz. Pro dnešek je to vše. Jsme rádi, že jste byli s námi, přejeme vám krásný večer a brzy na viděnou.